Hele, a teďko by mě zajímalo, jestli jsem jenom já takhle divná, nebo jestli to má někdo taky. Ale prostě já jim jenom kořecí maso. Já miluju svíčkovou, miluju tu chuť tý svíčkový od toho hovězího, ale to maso ti nesním. Ale jakmile mi dáš prostě cheeseburger z mekáče, to mletý maso, tak si sežeru klidně jenom to maso. Ale prostě jakmile mi dáš kus hovězího nebo kus vepřovýho, tak jdu se poblejt. Fakt, že jo. A slaninu, jakožto třeba na chleba, si nedám. Ale jakmile mám prostě křupavou osnaženou slaninu, můžu se užrat. Fakt, že jo. Maliny. Miluju maliny, ale malinové věci strč si do prdele. Nesnáším malinové věci, nesnáším malinovou příchuť, ale maliny, dej to sem. Miluju sbírání hub, fakt, strašně mám ráda, když můžu prostě do toho lesa, cítím tu vůni těch hub, ale prostě jakmile přinesu domů a máme začne smažit, anebo je dává prostě do té sušičky na houby, stěhuju se 200 km daleko, abych necítil na ten smrad těch hub. Prosím vás, řekněte mi, že nejsem viděná takhle debilní, děkuji.